Před první jízdou třídy MX2 dešť zhoustl a vypadalo to hodně krutě. Bláta přibývalo, my se díváme na vítěze kvalifikace Maďara Bence Svobodu. Druhý kvalifikaci skončil Petr Smitka, třetí Slovák Tomáš Šimko a čtvrtý byl právě vedoucí jezdec seriálu Marek Soukup. To je Marek Soukup, který se připravoval ke startu té první jízdy. Nikdo netušil, jak obtížné to za pár minut bude. Já myslím, že jestli tušili velice dobře, že viděli tu vodu, jak padá z nebe. Ta trať se proměnila během pár minut v takové blátivé hřiště. A podívejte se, co se stalo hned v první zatáčce. Veliký pád, já jsem tam zahlédl Marka Soukupa, také Miroslava Jiránka. Davida Soldáta tam vidím, Romana Hanouska, Dominika Svobodu. Jana Vondráška a bylo těch jezdců daleko víc a odjížděli s velkou ztrátou za ostatními. To je ono, ta vnitřní strana tam přijde rychle a na blátě nezatočí. Na první místo se dostal Petr Smitka, toho tam uvidíme s číslem 10 a za ním jezdil Tomáš Šimko, Bence Svoboda a Ondřej Brendl junior s číslem 331 jel skutečně výborně v Petrovicích. Zdržel se Marek Soukup, který byl až někde ve třetí desítce. A také Milan Špičák na tom nebyl vůbec dobře. A tady je Tomáš Šimko. Kterému přistala jen motorka a tím pádem vlastně z první rozličky odpadl. Byla to škoda, protože Tomáš Šimko měl po startu vybudovanou výbornou pozici. Jezdci byli každým kolem více a více zablácení, ale vepředu ten nejčistší byl Petr Smitka a ujížděl všem. Vidí, že mu zdejší bláto pasovalo, že jede opravdu dobře na něm. On na tom posledním závodě v Dalečíně ještě zdaleka nejel tak dobře, po zranění se vracel a rozjížděl se pomalu. No ale tady v Petrovicích za to vzal a hned od první chvil té první jízdy se dostal na čelo. To je Ondřej Brendl. Překvapení tohoto závodu. Tak tomu bláto skutečně pasovalo. Ondřej výborně. Myslím si, že na tenhle ten závod bude rád vzpomínat. Na čtvrté místo se probojoval Milan Špičák. Toho vidíme právě teď s číslem 901. Už brýle dole, kvůli vodě vlastně, protože už nic neviděl, že musel sundat. Jenže ta jízda pro něj nebyla vůbec šťastná, on několikrát upadl, zdržel se, no a nakonec dojel až desátý. Tak ten povrch byl opravdu extrémně těžký. A tady je Marek Soukup, který doháněl, co mohl, v pátém kole už byl pátý, v sedmém kole čtvrtý. No a začal útočit na Ondřeje Brendla a to je právě tento okamžik. To je to, co jsem vykládal předtím. Vidíte, že vlastně jezdci jedou v té koleji za sebou a vyloženě čekají na chybu toho soupeře. Na druhém místě potom byl Maďar Bence Svoboda, tak tedy jezdec domácího Buxa Ados týmu. Mohl dělat radost Aleši Buxovi. Bence Svoboda jede výborně, ale minulý týden v Lokti, myslím na to startovní pole mistrovství světa, třídy MX1 nestačil. Tam hodně dělá i ta psychická stránka té věci, protože něco jiného mistrovství republiky, něco jiného mistrovství světa. No a teď se podívejme, co se dělo v této jízdě. Spoustu pádů potkalo jezdce. Důležité je ale říci, že přesto, že se padalo skutečně víc než kdy jindy, tak se téměř nikomu nic nestalo, bylo tam jedno lehčí zranění, ale no, asi to bylo do měkkého všechno. No, to není v takové rychlosti, protože na tom blátě se nejde úplně tak rychle, takže a je to přesně, jak jsi říkal, do měkkého. Těch jezdců mi bylo líto, postávali podél trati, ostatní se snažili objíždět. Vidíte, že ta motorka se prostě zapleskne do bláta a nejde ani zdvednout. Jo. Také Maďar Erik Hugiec nedojel v této jízdě. Taky bych to typoval na motorku. To je jenom výměna brýlí. Tady vidíme Milana Špičáka. Je to jeden z důvodů, proč vlastně skončil na desátém místě. Mokru motorka nechtěla chytit a stálo ho to jistě hodně sil. Tam je na tom strašné to, že vlastně vás to stojí spoustu energie, vypadnete z rytmu a v zápětí třeba znovu upadnete. To je nekonečný příběh potom na takovémto povrchu.
nedařilo se a jezdci vepředu mu ujížděli. Ta motorka prostě přehrátá a nechce chytnout. Milan se konečně rozjel, my se podívejme na tom, jak na tom byl Marek Soukup. Stále dál se držel na čtvrté pozici, Ondřej Brendl mu dokonce ujel a jezdil před ním třetí. Ale šlo hlavně o to nespadnout a nezranit se. No, vidím, že se Markovi začíná z motorky kouřit. A zpátky jsme u Milana Špičáka. Ještě jeden pád ho potkal, tak to byla skutečně pro něj smolná jízda. Tohle je opravdu neštěstí, se v tom bátě takhle jakoby v podstatě vyválíte, rukavice od báta, všechno, teď se nemůžete řídítek udržet, motorku zvednout, to je hrozně vás to jakoby láme psychicky. A dalším jezdcem, který tuto jízdu nedokončil, byl nakonec Marek Soukup. To byl ten kouř té motorky, jak jsme se dodívali před chvíli. No, ve druhé rozjížďce dostane možnost napravit si tu situaci. Každopádně přišel o body. To si myslím, že ho mrzelo v tomto okamžiku úplně nejvíc. A to jsme vepředu u Petra Smitky, který jel excelentně, jel k cíli. Podívejte se na ten slalom mezi jezdci, kteří popadali. Toto je zrovna nejhorší úsek na trati, na který se díváme. Tam se občas stála fronta na koleji, tam byste mohli projet. Následující jízda třídy MX3 už dopadla trošku lépe, co se počasí týká, ale Petr Smitka byl v cíli první jízdy. Stupně vítězů první jízdy si jezdci opravdu zasloužili. První Petr Smitka, druhý Bence Svoboda, třetí Ondřej Brendl, ten měl čistý dres, protože měl po celou jízdu pláštěnku. My jsme se dostali do druhé jízdy třídy MX2. Vidíme znovu Maďara Bence Svobodu, jak se připravuje ke startu. A vidíme také, že v té pozdější části odpoledne se počasí trochu zlepšilo, ale ta trať byla skutečně pořád hodně náročná. To už na ten povrch nemělo moc vliv, akorát to bláto začíná schnout, hostnout, takže ten povrch se stává těžším. A zase je to lepší na brýle, protože aspoň vám nevadí ta voda, která padá ze zhora. Nevím, jak se v tom jezdilo, ale chodilo se v tom tedy hodně špatně. Tak se stejně i jezdilo. A to je Milan Špičák. A bylo odstartováno do druhé jízdy. Tentokrát tam nedošlo k hromadnému pádu v té první zatáčce, ale vidíte, že problémy tam skutečně také byly. Znovu se na první místo dostal Petr Smitka. Za ním jezdil Marek Soukup, Bence Svoboda, Tomáš Šimko a znovu Ondřej Brendl. Ten start byl teďka ještě důležitější než tu rozjížďku předtím, protože jak to bláto schne, tak se opravdu dělá jedna suchá kolej a jak vyjedete vedle, tak už je s tím problém, nemůžete předjet. Milanu Špičákovi se nepodařilo odstartovat ani v druhé jízdě. Po prvním kole jsme ho zaznamenali na 15. místě v Petrovicích, to byl jeho skutečně letecký den, padal a nejel příliš dobře. Prostě mu nepasoval asi ten povrch. Škoda, protože on ty body v tom souboji s Markem Soukupem skutečně bude v závěru potřebovat. Petr Smitka odstartoval výborně, Marek Soukup hned za ním, takže v této jízdě si chtěl napravit chuť z té první rozjížďky, kterou nedokončil. Ajajaj. A to je právě Milan Špičák a další z jeho eskapád v petrovickém závodě. Nechtěl bych slyšet teď ty výrazy, co tam asi lítali. Spokojený rozhodně mohl být Marek Soukup, který jezdil v této chvíli druhý, a také Petr Smitka, který byl na prvním místě před ním. Ovšem mezi prvním a čtvrtým místem bylo zhruba jenom 5 sekund. A Marka Soukupa předjel Bence Svoboda, dostal se tedy na druhé místo a začal ohrožovat chvíli i Petra Smitku. Tam to je hrozný boj s těma klukama okolo zpátky, protože pokud to chytnete v té jediné jedné suché koleji v nějaké špatné pasáži, kde nejde objet,
tak rázem je 10 vteřin pryč. V této chvíli bylo pořadí Petr Smitka, Bence Svoboda, Marek Suku a Tomáš Šimko. Před pátého Ondřeje Brendla postoupil potom další Maďar Erik Hugiec. Brendl skončil nakonec šestý a celkově mu to stačilo na bronz, tak to bylo jeho nejlepší umístění zatím v tomto seniorském šampionátu. Vidíme, jak jezdci okolo rozhodují, že ten jezdec nemůže nasadit tu ideální kolej a pak to dopadá takhle. To byl Tomáš Šimko, který jezdil čtvrtý. Jsme zpátky na čele a u Petra Smitky. Marek Sukup se potom vrátil na druhé místo za Petra Smitku. Tady je vidíme oba dva jezdí za Osička MX Team. No a za nimi na třetím místě pokračoval Bence Svoboda. Jsem 123 právě Marek Sukup a za ním se tam myhl ve žlutém dresu právě Bence Svoboda. A to už jsme zpátky u prvního místa a u Petra Smitky, jezdce, který nás v minulých letech reprezentoval v mistrovství světa a rozhodně je velkou nadějí českého motokrosu. Pokud bude přát zdraví, které vlastně mu nedovolilo startovat mistrovství světa, tak věřím tomu, že ano. Těch zranění měl bohužel už hodně, loni, letos znovu. No ale dostává se zpátky do formy. Takové vleklé jako zranění, že to nebyly žádné lehké věci. Jo. Marek Sukup sjel pro 22 bodů a přece jenom vylepšil to dnešní skóre. A Petr Smitka se blížil do cíle druhé jízdy. Nepovedl se mi příliš start, ale chytil jsem dobré tempo, dostal jsem se na druhé místo a skoro půl rozjížďky jsem jezdil druhý. Hodně jezdců okolo jsem musel předjíždět a bylo složité druhou příčku udržet. Jsem šťastný za celkové druhé místo. Povedlo se mi to a jsem šťastný. To jsou celkové stupně vítězů po dvou jízdách. První Smitka, druhý Svoboda a třetí Ondra Brendl. A ten si to zasloužil, protože nebudeme dělat rozhovory, uspěcháme, že jen Zatražil. Už je tam nervózní. Pojďme se ještě podívat v grafické podobě, jak dopadl závod třídy MX2 a povězme si, že na čele z toho této třídy je dál Marek Sukup. Má před druhým Milanem Špičákem náskok 29 bodů, třetí je Bence Svoboda.